Ahoj, tady je Michal Tomes z festivalu Rock for People a tady je mých 5 tipů, jak si zachovat chladnou hlavu v krizi. Tak jako první tip bych viděl to, že na krizi se snažit aspoň trochu připravit, pokud to jde. Druhý tip je, když už krize přichází, tak vlastně si srovnat věci v hlavě, neřešit nějaké duševní nerovnováze. Když se krize řeší, je správné si určit nějaké priority a říct si, co je důležité a co ne. Pak je určitě důležité to, aby krize byla vnímána jako určitá příležitost, takže ne to zvládat jenom a prožívat v nějaké jako depresi, ale vidět v tom i nějaká pozitiva. A to je vlastně poslední rada, brát to jako nějaké poučení, které nás může někam posunout.